Vítejte v magazínu Carp Time. Poznáváte tu tvář. Není to nikdo jiný než jeden z nejlepších slovenských kaprařů Peter Šimonič. Vypravili jsme se za ním do jeho domovské Bratislavy a natočili jsme pro vás medailon této velké kaprařské osobnosti. S rybarinou som začal úplne sám, bolo to také, ako keby mi to dal niekto do vienka, že som to sám v sebe objavil, jednoducho som chcel chytať ryby. Otec, strýkovia, detko, nikto nechytal ryby, jednoducho som chcel loviť ryby a tatko mi doniesol prúd od kolegu a potom tam som mal susedov takých starých dunajských pytlákov a tak som chodil s nimi na ryby a tam už som sa, potom som sa od nich oddelil, už mi to nepostačovalo, už som začal kapre chytať klasicky na náhoda, policajta na kindervajco a takže už som chodil na štrkoviska, už som sa vyhýbal tým ramenám na okolité vody v Bratislave, Vajenory, Zlaté piesky a tak ďalej. Prvý poriadny záber som chytil lamúra 6,5-kilového. Sedel som na Kalne, jazero blízko aj môjho obchodu, aj môjho bydliska. Tam som došiel ráno na bicykli, na eske a som nahodil, na kukuricu som chytil lamúra. To bola prvá ozaj, že policajt nalepilo na palicu, jazda a som ho aj úspešne zdolal. Randál pri brehu a tak som si ho podobral a som sa tešil. To bolo okolo roku 2000, som sa zoznámil so Stanom Rafajom, ktorý bol tiež taká slovenská legenda. Začal s Jardom Vítkom chytať kapre na labe, tak to bol taký jeden vzor. Tak ma s ním chalani zoznámili, tak mi predal prvé prúty a už som si kúpil boily, začal som na Richford chytať a sme chodili tiež na miestne vody a sa nám začalo dariť. Chytali sme malé kapre, 6, 7, 8 kilové, no ale vždy sme ich chytili viac, jak okolité rybári. V roku 2002 som sa vybral na Radutu, som si objednal, jasné, že to bolo najlepšie svetové jazero, svetový rekord tam bol chytený, kapra, takže sa tam ťažko dostávalo. Rok dopredu som si zaplatil zálohu, objednal som si nejaký boilies od Jarda Tešinského, jasné, za plnú cenu som si ho kúpil a keď som sa vrátil, tak jasné, nachytal, mal som tam za 3 týždne 98 kaprov, 25, 24, 23, také ryby, tak už sa začali o mňa zaujímať ľudia, tak nejak sme sa dohodli a od toho roku 2002 tak toto začalo. Od roku 2000, jak som sa zmieňoval, som začal loviť na boilies a jasne už sme robili systémy a už sme robili takú pokročilejšiu kaprarinu. S chalanmi sme sa dohodli, hneď sme išli do Maďarska, sa mi to tam zapáčilo. Nepodceňujem Slovensko, Slovensko je krásne, má krásne vody, ale keď som porovnal tie podmienky, tu na neustále kontroly a taká tyrania rybára, tak v tom zahraničí bolo uvoľnenejšie. Non-stop fishing na 3 prúty, na 4 prúty podľa podmienok, tak sme sa dohodli s chalanmi, sme išli na Gran Canáriu. Jasné, to už bolo také extrémne, že letecký všetek materiál tam prepraviť, bol to rok 2000, drahé letenky, všetko obštrukcie na letisku, takže tak bolo to zahraničie. Jasné, divoké vody, nesúkromáky, veľké, hlavne milujem lov na veľkých priehradách, veľké plochy, 1000, 2000, 5000 hektárov. Nechytám na riekách, na malých jazerách, takže sú to veľké vody, zahraničné, ťažké a to je pre mňa výzva. Na ryby chodím preto sám z jednoduchého dôvodu. Nemám rád, jasne, keď idú viacerí rybári, tak už to je guláš, je to pivko, je to vínko, už je tam alkohol, už to je o zábave, krík a ja to beriem jak aj robotu. Chcem mať nejaké výsledky, nechcem byť rušený. Už jasné, že už sa tá rybarina potláča, že už to je nejaké party. No a preto chodím ďalej od ľudí. Mám rád spoločnosť, mám veľa kamarádov, ktorí by so mňou aj išli na ryby, ale jednak si robím konkurenciu. Jasné, ideme spolu na ryby, vždy tam je nejaký konflikt, ne z mojej strany, ľuďom sa nepáči, ja som samostatný, ľudia chcú pomôcť. Ja keď spím, tak ma nezaujíma, že má niekto záber, keď to viem tú rybu zdolať ja, tak ju musia aj oni. A keď každý sa chce tešiť na internetových stránkach, časopisoch, tak nech si vyskúšajú, čo to obnáša všetko sám. Takže preto chodím sám a hovorím, beriem to aj z profesionálneho hľadiska, vytváram si konkurenciu, jednak na tých miestach, jednak jasne som sponzorovaný, tak chcem to mať pre seba. Lov člna som začal praktizovať z toho dôvodu zase. Niektoré miesta sú nedosiahnutelné z brehu, alebo niektoré zátoky, je tam zákaz lovu, tak som si zostrojil takto člny, všetky túto techniku, čo okolo toho. No a chodím na tie miesta, kde sa nedá z brehu chytať, viem sa tam zakotviť. Som tam častokrát sám, 100, 200, 300 hektárové zátoky. 2-3 km odo mňa nikto není, tak viem, som tam nerušený, som tam a je to tak, jak to tam ja si určím. Nebúcham, neprevážam, nejazdím na člne, takže je to aj o tom kľude. A chytám na tých nedosiahnutelných miestach. 1. novembra 2014 som podpísal zmluvu na 3 roky, myslím, že s vychýrenou a svetoznámou značkou Fox. Na ich produkty a výrobky som chytal od
prvopočiatku, čo som začal kaprarinu chytať tú vyššiu ligu už, jasne sú to signalizátory, swingre, spacáky, kvalitné biváky, postele, ako háčiky, šnúrky, takže tá značka už mi prirastla srdcu od toho prvopočiatku. Hovorím, majú výrobky od háčiku až po bivak, dnes už po člny, takže jasne, značka sa mi celý život páčila, tak nebol problém s tou spoluprácou, tak sme sa dohodli za 5 minút. Dennodenne trénujem a keď som takto na dlhých výpravách, mi to chýba, tak si nosím, keď je taká ľahšia výprava, tak si beriem aj činky so sebou, keď nie, tak rôzne gumy a prípravky, takže snažím sa, keď neprší, nie som v nejakom blate, tak sa snažím každý deň trénovať. Trénoval som aj na člne, dá sa, človek keď chce, alebo sa prirazím večer k brehu, tak si tam urobím nejaké behy, šprinty a každý deň, nevydržal by som bez toho určite. Dojdem domov aj tak dolámaný, z takýchto výprav sa dostávam 2-3 týždne z toho jednak. Aj telo, koža je popraskaná, všetko to niekedy aj mesiace trvá, kým cítim to, že to telo, kým sa mi dá dokopy. Samozrejme od prvopočiatku každý kaprár, niekto chytá malé kapre, sa teší z tých malých kaprov. Ja som chcel chytať veľké kapre, v Európe je cenená ryba na 20 kg. Tajný sen bol chytiť rybu cez 30 kg. Som si myslel, že budem prvý Slovák, ktorý chytí tú rybu cez 30. Chodil som na také vody, kde plávali, ale nemal som to šťastie. Hoci kto doišiel, bol raz na rybách, chytil 35-ku, 32-ku. Mne sa to nepodarilo. Podarilo sa mi to tento rok. Chodil som cieľene na vody, kde tie veľké ryby plávajú a podarilo sa mi to až tento rok. Som išiel na Lac du Der, čo je vychýrená voda, čo je ozaj top liga. Ja to nazývam taký Mon Everest, kapráriny to je. Bol som tam minulý rok, som neurobil ani záber, za týždeň tento rok som išiel znova, na 3 týždne som si to naplánoval a už prvý týždeň som nemal záber, bolo tam slnečno, bez vetrie, čo neplatí na, si myslím, na žiadnej kaprovej vode, na veľkej vode. Druhý týždeň začalo pršať, fúkať, no a druhý deň v daždi mi prišla táto ryba. Jasne, sen sa mi splnil, aj kamoši mi hovoria, že čo chcem teraz väčšie chytiť, že ten rekord sa nedá, ten osobný rekord sa nedá do nekonečna posúvať. Ja to neberiem tak, ja sa teším vždy, keď prídem na výpravu, aby som docielil čo len jeden záber, aj keď to bude 10-kilový kapor. Jasné, potom keď mám sériu záberov, chcem mať tie váhy zvyšovať, ale ja neviem, teraz si poviem, že chcem mať 3 ryby cez 30, ale nebudem, že teraz budem nespokojný, keď chytím 15, 17, alebo že už musím len 37, potom 38-kilového kapra chytiť, neberiem to tak určite. Relácie Carp Time prajem veľkú sledovanosť a nech to vydrží čo najdlhšie. Koľko sa tam mi začalo krútiť, hovorím, všade vláčkari, ne? David, cez balón, víš, aký špie, p***a tá ruka, balón, jak som sa držal všetko na morade. Za chvíľu čajky začali lítať, z hladiny začali zbírať, ne? Nevedeli sa potopiť, tak veslo som ich fackal, nech sa jak plaváky, že dole, dňou, a šťukári pozerajú, víš, ty koko. Letošní leden byl díky svému příznivému počasí zimnímu lovu kaprů nakloněný. Honza Carp Killer Hubka se chladného počasí určitě nebojí. V zimním počasí nachytal již několik pěkných ryb. Během natáčení se mu však povedlo ulovit něco mimořádného. Vyrazil jsem na ryby o den dřív než ty, vyrazil jsem s přítelkyní už ve středu a vyplatilo se, stalo se něco opravdu mimořádného, což se ani mě jako v zimě ještě nepovedlo. Hnedka ve čtvrtek ráno 15. ledna přišel první záběr mojí sezóny 2015, který jsem proměnil v neskutečného kapra, byť mýho starého známého kapra jménem Pitbull, tentokrát na neskutečný váze 20,7 kg. Lednovej zimní kapr o takovýchhle rozměrech se prostě nechytá každý měsíc, nechytá se každý rok a jsem nesmírně šťastný a spokojený, prostě vyšlo to, jak mělo. Po něm následovaly další záběry, chytil jsem ještě tuším 8 dalších kaprů během dopoledne, než si přijel. Druhý největší měl kolem 12 kg, pak jsem měl asi 3-4 ryby okolo 10 a několik menších mezi 7 až těma 10 kg. Mám pro vás takový tip, když byste chtěli takhle v zimě se snažit ulovit nějaký kapry, určitě to chce jezdit podle počasí, nejsou vhodný jasné noci, když je zima, když prostě je hluboký mráz, tak ty kapři moc na to nereagují, ideální takhle po bouřce, v dešti, když sněží, chumelí, tak těch záběrů bývá výrazně víc. Jak jsem naznačil, za zimníma kaprama jsem se vydával i v loňské sezóně. Loni ta zima byla trošku jiná, byla tvrdší, byla tuší, takže stojatý revíry, jako je tahle pískovna, byly pod ledem, proto jsem jezdil na řeku, na Labe. A na Labe se mi taky podařilo zahájit úplně perfektně, vlastně můj první kapr sezóny 2014 měl nějakých 13 kg, po něm následoval hnedka druhý záběr 18 kg. V prosinci jsem chytil ryby 17,5, 15, 13, takže opravdu i v té zimě se ty velký kapři nachytat dají. Možná s nás se dají chytit ty větší než ty menší, protože mi připadá, že ty malý kapři jsou zazimovaný, jsou někde uklizený a neberou, takže je velká šance chytit opravdu velký ryby.
Ale jak říkám, je to prostě o tom za prvý u té vody bejt, za druhý u té vody vydržet a za třetí prostě prezentovat rybám nástrahu, kterou v tomhletom období chtějí sežrat. Netrvalo to dlouho a Honza má další záběr, tentokrát v přímém přenosu. I v chladné lednové vodě se má kapr k světu a poměrně slušně bojuje. Záběr přišel na montáž na panáčka s jednou 14mm plovoucí kuličkou a jednou 21mm potápivou kuličkou Boilies Hot Demon. Výsledkem je krásně zbarvený lednový šupináč. Prostě paráda. Kapra odnášíme do připraveného bazénku, aby jsme ho nepoškodili a pak už s Honzou pózují na společné foto. Jak sami vidíte, i v lednu, 16. ledna, je možný si krásně zachytat perfektní ryby. Způsob krmení v zimě je taky specifický, přistupuju k tomu jinak než při běžné rybařině. A tím, že tady jezdím na kratší výpravy, tak je velice důležitá přesnost. Přesnost zakrmování. Nejde tak ani o množství, ale jako o tu přesnost. Lokalizace a pak přesně zakrmovat a přesně nahazovat do míst. Odměřím si na svoji údici, kterou nahazuju s montáží 100 metrů a přesně na těch 100 metrů nahazuju. To je fakt jakoby klíčový. Když bych jel na další výpravu zimní, tak budu používat normálně boilies, je to důležitý, protože i v zimě jsou bílé rybky aktivní a dokážou sežrat metod mix nebo pelety, které se tam rozpuštějí. Takže nebál bych se v zimě i zakrmit boilízem, ale opatrnějc, ne žádný velký množství. Dejme tomu, kdybych jel sem na Labe, tak si tam třeba našoupu půl kilo na to svoje místo a budu si předkrmovat. 100% to pomůže. Předkrmová i v zimě pomůže ta ryba, která na Labi v tom proudu projíždí a hledá nějaký zdroje potravy, tak když prostě narazí na to místo, kde jsou rozházeny ty oblízy, tak se tam potom zdržuje a máme daleko větší šanci ty kapry v zimě odchytávat. Takže i v zimě doporučuju, kdo chce jezdit na další výpravy, krmit boilízem, anebo dobrý je předkrmovat a pak tam jet prostě na ryby. Takže takovýhle dvě taktiky bych použil. V zimě krmím úplně minimálně, protože ty ryby přijímají daleko méně potravy než prostě v jiných ročních obdobích, takže často vlastně jediný mý krmení je atraktivní nástraha, právě to zatraktivnění nástrahy a návnadu nepoužiju buď vůbec žádnou nebo nějakou minimální, nějaký rychle rozpustný pelety nebo něco, co tu rybu prostě nezasytí. Samozřejmě je rozdíl, na jak dlouho na těch rybách jsem, kdybych byl někde díl nebo nějak pravidelně navštěvoval nějaký revír, tak bych se snažil lehce tam přikrmovat nebo předkrmovat, abych ty ryby nějakým způsobem zaktivizoval, ale i v tom případě by to tom nadění bylo velmi omezený, velmi minimální. Asi by se skládalo z rozkrájeného boilýsu, možná trošky rychle stravitelných rozpustných pelet, ale to spíš až ve chvíli lovu. Kdybych si předkrmoval nebo někde byl delší dobu, tak bych to asi prohazoval menším množstvím boilýsů. Možná ani v tomhletom období není nutný každý den, ale prostě nějaký třeba 2-3 dny, aby tam prostě něco bylo, aby ta ryba tam nacházela nějakou potravu. Na zimu mám několik montáží, které rád používám. První, který nejradši používám, je z fluorkarbonu, z čistého fluorkarbonu, s háčkem, bez rovnátka. Tady k tomu bych chtěl říct, že nepoužívám rovnátko, protože ten fluorkarbon díky své tuhosti je správně vyuhlovaný a tvoří mi to rovnátko. Takže je to nenápadná montáž, háček, fluorkarbon a peleta. Jo, to už jsem se o tom zmiňoval, v zimě rád používám pelety, které jsou perfektně rozpustné. Druhá montáž je taková nejuniverzálnější ze Stripexky, z naší populární šňůrky od firmy Carpras, Longshank Nailer, zase velmi známý háček s kroužkem a nástraha panáček, potápivá koule plus dumbleská nebo kulatá popka. Úplně jednoduchý, obyčejný.
Montáž, kterou taky rád zimně používám, je z tenký pletený šňůry z 15 liberní, smooth bright, není vůbec tužená. Hodně chytám i na popky, takže tohle je montáž s malým háčkem, osmičkovým centurionem a plovoucím bojlízem. Tady je plovoucí bojlíz 10 mm, tak to takhle ukážu. Je to malinká kulička, která je obalená plovoucí pastou. A já když potom tu 10 mm kuličku obalím, tak mě tvoří celkově průměr asi tak 14 mm. To je taková ideální zimní velikost. Takže tohle je taky jedna z mých oblíbených montáží. Je to pak krásně takhle s tou pastou plave. Ta pasta se samozřejmě rozpouští, je zase atraktivní. To, co jsem už několikrát říkal, důležitý na zimu, ta atraktivita. A poslední montáž je taky plovoucí. Je to 15 liberní smooth bright. Háček je použitý crankhead hood, který je perfektní na popky, má prodloužený ramínko, rovnej ostrý hrot, rovnátko, používám tady na tu montáž rovnátko, klouzací kroužek. A tady na té montáži chci vypíchnout stick mix, který dávám na všechny montáže. Buď to stick mix navleču přes dlouhou bojlí jehlu, takhle středem protáhnu šňůrku, anebo aspoň ten stick mix píchnu na háček, jo, když se s tím nechci zdržovat. Návazce pro chytání ve studené vodě jsou zpravidla jemnější než pro chytání v plné sezóně. Velice často jako návazcový materiál volím buď vlastce s fluokarbonovým potahem, a nebo přímo samotný fluokarbony. Taky volba háčku prostě odpovídá velikosti nástrahy. To je takový standardní návazec, kde jsem použil vlastně malou 12 mm kuličku bojlí seříznutou a stejně tak seříznutý 10 mm plovoucí bojlí na vršku. Čili takový mini panáček, který si myslím, že by pro to zimní období opravdu seděl, háček číslo 10. Jo, takový jemný návazec. Pokud bych chytal na větší nástroj, pokud bych viděl, že ty ryby jsou aktivnější, přijímají dobře potravu a bylo potřeba prostě tu nástroj zviditelnit, tak bych použil něco podobného, jako je tohleto, kde vidíte, že už kde je použitá 14 mm peleta a klobouček vlastně z 12 nebo 14 mm bojlí. Je tam o trošičku větší háček jiného tvaru s delším ramínkem, opět rovnátko na háček, zase je tam tady ten fluokarbonový vlasec a na konci opět krytka proti zamotání, čili podobný jako v předchozím případě, jenom trošičku jiná varianta. Třetí návazec, který jsem si připravil pro chytání v zimě, je vlastně pro chytání se zigovou udicí nebo zikrikem. V tomhle případě ho mám velice krátký, ale samozřejmě, pokud bych si myslel, že ty ryby se pohybují výš, tak by mohl mít metr nebo dva metry. Je tam velmi malý háček, u nějž je zajímavý, že moc často se to nepoužívá, že má očko otočený směrem dozadu. Já to u těch malých věcí a zvlášť při chytání na zik právě mám tyhle ty háčky nejradši. Je tam použitý vlastně démontáž a na ní je zavrtávací držák nástrahy, na kterým perfektně sedí ta malá vazabka. Čili to je taky varianta pro chladné chytání, ale nejen proto, je to i pro období, kdy ryby jsou letargické nebo prostě pohybují se ve sloupci. Námazec opět je z fluokarbonu a krátká krytka proti zamotání. Představujeme nové lehátko Mivardy New Dynasty R8. Jedná se o unikátní koncepci lehátka, které v těchto dnech přichází na rybářský trh. To lehátko se vyznačuje svojí vzduchovou matrací, která je umístěna tady uvnitř. Jejím ufukováním, dofukováním můžeme plynule regulovat tvrdost,
Zároveň díky rozprostírání toho vzduchu v rámci jedné komory se tam vytváří zvláštní komfort, který se nedá dosáhnout žádnou jinou konstrukcí matrace. Povrch potom lehátka je tvořen touhletou flísovou vrstvou. Se vzduchovou matrací souvisí konstrukce polštáře, který je řešený trošičku jinak než u normálních lehátek. Výplň je výrazně měkčí, protože ta matrace, která je až pod ten polštář, to celé podrží. To lehátko je samo o sobě poměrně velké, přesto se na něj vejdou všechny standardně vyráběné spacáky. Tady ta šířka okolo ramen a podél rukou je ještě navíc rozšířená přes rám. Nikde tady nepřekáží, nevadí žádné klouby, to lehátko je 100% ploché. Jeho napínací systém je řešen kombinací klasického gumového lana okolo, plus je tady ten centrální plochý napínací systém ve středové části, který zabraňuje lokálnímu promáčknutí té matrace. Máme tady široké velké patky proti zaboření, ty jsou samozřejmě výkyvné. 8 teleskopických nohou se spolehlivou aretací a poměrně velkým výsuvem, který nám dovolí to lehátko hodně zdvihnout. Toto lehátko ve své plné konfiguraci, tak jak ho vidíme, bude stát 6490 Kč v maloobchodní ceně. A doufám si říci, že to je lehátko, které momentálně na trhu snese srovnání s jakýmikoliv výrobky té nejvyšší kategorie. Největší novinkou pro rok 2015 je Fanatica Koi. Je to velmi silný bojlí, který je určený především pro chytání velkých kaprů. Jeho výhodou je ale to, že zároveň přináší hodně záběrů. Takže nejen, že nachytáte ty největší ryby, ale že si s ním skvěle zachytáte. Má základ v rybině, ale najdete v něm ovocný i kořeněný potóny, což jeho chuť dělá velmi specifickou, velmi odlišnou od ostatních a možná právě díky tomu tak účinnou. Kromě bojlísu, který je ve variantách v průměrech 20 a 24 mm, je i k dispozici i v plovoucí variantě, ve variantě v dipu, ve variantě naložený v soli, bez konzervantů, samozřejmě dip, booster, obalovací těsto a taky palety do PVAčka. Věřím, že s Fanatikou Koi budete stejně tak úspěšní jako my, když jsme ho testovali. Představuji vám novinku na rok 2015, jedná se o stick mixy, budou balený v takovejhlech dozičkách po půl kilogramech. Je rozdíl mezi method mixem a stick mixem. Method mix obsahuje většinou hrubý částice, používá se na vnazení, dělají se z toho vnadící koule, které se házejí do vody. Stick mix se používá pouze do PVA punčoch. PVA punčochy se navlíknou na montáž nebo zavlíknou za háček. Stick mix obsahuje velké množství olejů, tekutých potrav esencí, je to taková voňavá bombička. Vy, když nahodíte vaši montáž s PVAčkem, se stick mixem, PVAčko se rozpustí, rozpustí se i stick mix, uvolňují se všechny ty dobroty, kapr velice intenzivně vnímá tu vůni, jede k vaší nástraze, chce se nažrat, ale nemůže, protože je tam jenom hromádka něčeho voňavého a jediný, co tam je, je vaše kulička a to je ten fígl, to je ten stick mix. Bez stick mixu na ryby už nejezděte. Jirka Hrdý otevřel přednedávnem v Berouně již svoji 8. rybářskou prodejnu u Habakuka. Carp Time byl zvědavý, jak se mu na novém místě daří a vyrazil si obchod prohlédnout. Zdravím diváky Carp Timeu. Zrovna jste mě zastihli na mojí nové prodejně v Berouně, kterou jsem dokončil před Vánoci. Beroun jsem si vybral z toho důvodu, kdy jsem loni udělal kaprskou speciálku v Plzni a vlastně ty rybáři mi tam začali přijíždět z Berouna a říkali, jestli bych něco neutvořil tady u nich. Sousedíme s Českým rybářským svazem, takže když sem lidi jdou pro povolenku, tak hned si můžou zajít podívat a něco domluvit. Myslím, že pro všechny je ta lokalita docela dobrá. No. A co se týče sortimentu, je to průřez od bojlízu, přes feedražinu, přes
přes, já nevím, ty doplňkové věci k těm volízům, háčky, všechno kapraské věci. Velký prostor tady kladu na sumce, že protože na té Berounce si myslím, že těch sumců je bohatě, takže tady bude dost velký sortiment od bleketu. Z novinek, který třeba my dovážíme, tak je to naše pelety, které už dovážíme spoustu let od Lukstaru. Potom máme katran, to jsou vlastně návazcové šňůrky a další speciality pro kapraře. A pak je další věc, kterou jsme uvedli letos, taková specialita k spíš zasmání. A zasmání, výborná kapraská káva, první káva na trhu pro kapraře v České republice, speciálně pražená v Plzni. Ale víte co, pojďte se podívat na návštěvu do naší největší kapraské speciálky v Plzni. Carp Time je pořad pro kapraře a tak jsme nemohli odmítnout pozvání do Jirkovy kapražské speciálky v Plzni. Na ploše 400 metrů čtverečních zde naleznete opravdu vše, co můžete na kaprařinu potřebovat. A teď jsme se přesunuli do Plzně, do našeho největšího obchodu, který máme. Je to 400 metrů velká kapražská speciálka, opravdu slovem kapražská speciálka i názvem, protože tady nenajde ani jednu třpitku, ani jeden prud na sumce, nic. Je to opravdu všechno pro kapraře. Jsou zde postavené bivaky, jsou zde lodě, napouklé čludny, prostě obrovské množství oblečení. Tak vlastně já jsem se živil jako osvětlovač a dopravce u muziky, takže jsem jezdil s Marcelou Holanovou. Poznal jsem je vlastně Karla Gota, který byl vlastně super a tam jsem se naučil odpovědnosti a prostě preciznosti v tom, že když něco člověk řekne, tak to musí udělat, i kdyby měl po čtyřech, co řeknu, to musí platit a tak to je, no. Za pultem jsme zastihli také Jirkova syna Martina, který má celou prodejnu na starost. Martin je skvělý kaprař a na svém kontě má mimo jiné také jednu z legend francouzského jezera Cassien jménem Bernadette. Samozřejmě přišlo období, ve kterém jsme si nesedli. Měli jsme chvilkový dny, kdy jsem opravdu dvakrát třeba chtěl dávat výpověď, ale vždycky jsme si to vyříkali, všechno dobře dopadlo a není to jak u jiných, že kolikrát jde na krev, takže poho. Chápu jeho názor, je mladiství, je úspěšnější kapráz, je lepší, protože má daleko víc času na to rybaření, já tolik času nemám. Ale doufám, že až teď s tím třeba někdy půjdu do penze a už pochopí tu moji strategii a moji filozofii a že to pochopí a ve finále mi nechá trošku volno i na ty ryby, protože zase začne dělat volno. Testů, kde se dozvíte, z jakého materiálu je komplet ušitý, jaké má zipy a kolik má kapes, naleznete na internetu spoustu. My jsme se rozhodli vzít to za jiný konec a ukázat vám, co vše jsou zimní kaprařské komplety schopné vydržet. Pro první kolo testů jsme vybrali Trekker F32 Kombi Suit, Fox Carp Winter Suit, Extra Carp zimní bundu a kalhoty EXC. A nakonec Fox Rage Winter Suit, který není sice primárně určený pro kaprařinu, ale zdál se nám natolik zajímavý, že jsme se rozhodli ho vyzkoušet. Prvním testem byl test voděodolnosti. Nápad omotat naše figuranty toaletním papírem, aby jsme byli následně schopni nalézt skvrny po vodě, nevyšel. A tak se hoši museli nasoukat do obleků, tak jak dorazili. Holt sehnat pořádně pevný toaletní papír není v dnešní době hebkých prdelek žádná legrace. Teplota se u Vltavy pohybovala stupeň pod bodem mrazu a tak se pánové připravovali na pěkně chladnou koupel. Všechny testované komplety jsou výrobcem označené jako zimní. Měly by tedy vydržet především zátěž v chladném počasí a nebylo by asi úplně vhodné dělat si z nich pláštěnky. Nás však jejich odolnost proti silnému proudu vody z hasičské stříkačky zajímala a rozhodli jsme se tento test podstoupit. Naši testeři se postupně navlékli do jednotlivých zimních kompletů, ve kterých si postupně vyzkouší několik naprosto extrémních testů, které ukáží opravdovou kvalitu těchto výrobků. Na Klecanském kopci v požární zbrojnici se zatím odehrává jiný příběh. Parta neohrožených, kteří si neberou servítky s nikým a s ničím, se chystá na svoji zběsilou jízdu. U řeky zatím v naprostém nevědomí čekají tři odhodlaní kapraři. Hasiči nastupují do své červeno-bílé bestie. Nasazují zbroj, střetu již nelze zabránit.
Čas se najednou zastavil. Chvíle strachu a napětí. Je to tady. Řádná hasičská sprcha. Klecanští naše hochy vůbec nešetřili a poslali je k zemi, jak na anarchistické demonstraci. Tohle asi Vltavské břehy ještě nezažili. Chudák Honza si musel nechat naložit dokonce dvakrát. Fox Rage se ale s vodou popral velmi dobře. Ale i přesto se to neobešlo bez modřin na zádech a na rukou. Prostě když test, tak pořádný. A toho se hodláme držet i do budoucna. A je po bitvě. Klecanští hasiči kluky dokonale skropili ledovou vodou. Podotýkáme, že jejich výjezd byl hrazen z pokladny pořadu Carp Time, nikoli z peněz daňových poplatníků. Nyní se podíváme, jak testem prošel foxácký kaprařský komplet. A co to vidíme? Mokrá záda. Vyšité logo firmy na zádech není asi úplně ten nejlepší nápad, ale řekněme si na rovinu, že tlak z vodního děla je několikanásobně silnější než obyčejný déšť. Nějaká voda se dostala i skrze zipy na nohavicích, ale nic zásadního. Fox Winter Suit tímto náročným testem prošel. Jako na další se podíváme na komplet od Extra Carpu, který také dostal pěkně naloženo. Bunda i kalhoty náročným testem prošly na výbornou. Nějaká voda se opět dostala skrze zipy, ale v tomto případě mohlo dojít i k úleku figuranta a následnému ucvrknutí. I tento komplet v testu obstál. A co Trekker F32? Pohoda. Po dlouhé salvě z vodního děla sice trochu stěžknul a nebýt vodního podstřelu pod bundu, kdy hasiči naše figuranty sestřelili silným proudem až na zem, byl by David pod oblekem prakticky suchý. Nějaké drobné kapky vody se skrz dostaly na spodní části nohavic, ale zde to zachránili holinky. V tomto případě našeho figuranta podržel i vysoký pas u kalhot a tak byl konečný výsledek naprosto perfektní. Spokojenost. I Trekker F32 vodním testem prošel bez úhony. Fox Rage Winter Suit jsme si vybrali, protože se nám prostě líbil. Honza si díky němu vychutnal hasičskou sprchu hned dvakrát, ale i tentokrát ho oblek nesklamal a mohl se chystat na cestu do Liberce víceméně suchý. Na zádech tentokrát žádné nové skvrny nepřibyly. Něco málo vody se dostalo do rukávu, trochu skrze nohavice, ale určitě nic zásadního. I když tedy testované obleky nejsou určené pro pobyt na dešti, ve všech z nich by se v něm dalo nějaký čas bez problémů přečkat. A to se počítá. Dalším testem, kterému jsme naše obleky vystavili, byl test větruodolnosti. Opět jsme se s tím nemazali a poslali naše figuranty do podmínek, kde má vítr sílu hurikánu. Místo s takovou intenzitou větru, kde byste se nebáli o své zdraví, naleznete v Praze jen jedno – Hurricane Factory v Letňanech. Z toho testu byli kluci ze začátku trochu nervózní. Přece jen skočit jen tak v kaprařském kompletu do větrného tunelu, kde se vítr může pohybovat až rychlostí 250 km za hodinu, není úplně normální a jako na blázny na nás pohlížela i většina místních zaměstnanců. Nakonec je ale instruktoři uklidnili a pánové se začali chystat na svůj premiérový let. Kdo z nás rybářů ostatně někdy nevzhlížel s posvátnou úctou na svých výpravách ptákům poletujícím si nad vodou. Carp Time si na tento test přivedl ptáky rovnou tři, z nichž jeden Honza Carp Killer Hubka si měl na ptáka zahrát hned dvakrát. Důležité bylo zajistit jejich bezpečnost. Samozřejmostí byla helma, špunty do uší a také spoluúčast instruktorů, kteří museli kluky přidržovat, aby neodletěli někam, kam nemají, což by se mohlo stát poměrně snadno.
Jak na záběrech vidíte, tenhle test jsme si opravdu užili. I přes upozornění na to, že silný vítr může rozepnout zipy, roztrhat kapsy nebo dokonce sundat boty, nic zásadního se prakticky nestalo a všichni byli z kvality našich kaprařských zimních kompletů hodně překvapení. I tenhle test zvládli všechny komplety na výbornou. Ta největší pecka přišla na závěr, kdy se instruktoři chopili našich figurantů a proletěli se s nimi 14 metrů vysokým větrným tunelem. Tenhle zážitek je opravdu nepopsatelný a můžeme ho každému jen doporučit. My všichni můžeme jen doufat, že se s podobným větrem mimo Hurricane Factory již nikdy nesetkáme, protože buďme k sobě upřímní. Schytat tohle na rybách, žádný oblek na světě, snad jen kromě skafandru, nám stejně nepomůže. Větrný test máme tedy za sebou. Pojďme si nyní poslechnout vyjádření našich testerů. Zrovna jsme vylezli z větrného tunelu, kde foukal vítr o rychlosti téměř 200 km v hodině. Já jsem měl na sobě v tuhle chvíli oblek Extra Carp a teď je čas, aby zhodnotil své postřehy. Takže je pravda, že vítr jsem prakticky na sobě necítil. Těžko na rybách zažijete podobnou sílu větru, takže myslím si, že oblek tímhle testem bez problémů přišel, nic se neutrhlo, všechno funguje. Za mě na jedničku. Takže já jsem si ve větrném tunelu zalítal v obleku Trekker F32. Rychlost větru se opravdu blížila až 200 km v hodině, což by nás na rybách nikdy asi potkat nemělo. Kdyby se to stalo, by to byl asi pěkný průšvih. S výsledkem testu jsem velmi spokojený, nikde neprofukovalo. Byli jsme upozorněni na to, že by se nám mohly ulítnout boty, že by se nám měly rozepnout suchý zipy. Zipy u toho oblečení. Nestalo se to ani u kalhot, ani u té bundy. A jako ve všech testech zatím oblek od Trekkeru obstál na výbornou. Jsem spokojený. Tak já mám na sobě kombinézu od Foxe. Jestli chci vám říct, jestli zažijete takovýhle vítr na rybách, tak to bude hodně hustý. Co se týče kombinézy, foukalo mi do podpaží a tady se mi dole rozeb zip. Jak normální, tak suchý zip. Jinak za mě za jedna. Já jsem měl to štěstí, že jsem si zalítal ve větrném tunelu dvakrát a po druhý jsem testoval tenhle ten oblek Fox Carp Wintersuit. Stejně jako u Extra Carpu, ani v tomhle obleku jsem vítr prakticky nepociťoval, nikde to neprofukovalo, suchý zipy vydržely, zipama na mě netáhlo, všecko jak má být, takže opět na jedničku. O tom, že naše testované obleky mají snést především zimní zátěž, jsme se již zmínili. Prvním testem, kterému jsme je vystavili, byl více než hodinový pobyt v mrazící hale společnosti Novaco při teplotě minus 25 stupňů Celsia. Samotný pobyt v mrazu ale nebyl ten pravý odvaz. A tak jsme se rozhodli zkusit ještě něco jiného a vyrazili do pasek na Dizeru. V lyžařském areálu Pizár na nás čekal další extrémní test. Test bude probíhat až v noci a proto jsme si čas krátili v místní hospůdce na Hermíně. Test pod hasičskou stříkačkou byl sice chladný, ale dalo se to vydržet. Větrný tunel, to byla paráda a opravdový zážitek. Kluci si tedy nic nedělali ani ze sněžného děla. Nebyl důvod, nikdo z nich ale netušil, co je vlastně čeká. První salva byla ještě docela pohodová. S přibývajícím časem to ale začínalo být docela hustý. Voda, mráz a sníh bičovaly obličeje a chvílemi doslova mrznuly úsměvy na rtech. I v tomhle extrému se ale dalo na testované komplety spolehnout.
Horší to však bylo s nechráněným obličejem, po němž stékala ledová voda přímo za krk. Špatně se dýchalo, ledová tříšť nedovolovala otevřít oči. Humor kluky ale stále neopouštěl. Potom však přišel přímý zásah z bezprostřední blízkosti a v tu chvíli si již všichni přáli mít tenhle test za sebou. Takže máme to za sebou. Testy zimních kompletů skončily. Skončili jsme na horách. Skončili jsme pod sněžným dělem a teď jsme tady připravili takový krátký rezumé, což by měl tady asi za tropik říct hlavně Honza. Tak zažili jsme toho hodně, jak říká David. Lítali jsme ve větrném tunelu, stříkali na nás hasiči. Teď jsme zažili palbu sněžního děla, takže bylo toho hodně. Myslím, že to dobře dopadlo, všechny obleky testama prošly, takže můžeme všechny s čistým svědomím doporučit. No a určitě se máte v příštích dílech na co těšit. Já souhlasím s Honzou, ty obleky vlastně všechny prošly těma tvrdýma testama, které jsme jim dali. A je to asi na každém z vás, jaký si vyberete. Ta cenová relace je přibližně stejná. Opravdu bych řekl, že tady rozhodne láska k nějaký značce, kterou máte. A v dalším díle jsme si pro vás připravili testy spacáků, takže určitě se máte zase na co těšit. Bude to v podobném duchu, jako byl ten první díl. A vzhledem tomu, že se nám všechno tak hezky povedlo, připravili jsme vám tady takový malý receptář a nyní vám předvedeme Carb Time Shot. Carb Time Shot se skládá z tří ingrediencí. Tou první je tequila, zde na horách v kalíšku Fernet. Tou druhou je sůl a tou třetí je citron. Honza to ještě nikdy nezažil, takže já budu jeho učitelem. Dáme si nejprve laničku ze soli. Já Honzovi pomůžu. Takhle se to dělá, Davide. Ano, tak se to dělá. Takže. Připomíním to, mankovce. A nyní nastane ta zlatá chvíle, kdy si šňupnete sůl. K tomu si vymačkáte citron do oka. Vypijete tu tekňu. Hell yeah. Těšíme se na vás v příštím díle. Ahoj. Čau.